Dobrý den, vítejte u dalšího videa Excel snadno. Tentokrát se podíváme na funkci S vyhledat v kombinaci s funkcí pozvyhledat. vyhledat. Pro pořádek ještě doplním anglický ekvivalent těchto funkcí. S vyhledat se řekne VLOOKUP a pozvyhledat vyhledat MATCH. Nejprve vám ukáži, jak se pojmenuje daná oblast. Nazveme ji třeba TAB jako tabulka označím tedy data a název napíši do pole názvu T a B a potvrdím Enter. Důležité, potvrdím Enter. V ribonu vzorce je ikona správce názvů a zde můžete jednotlivé názvy editovat nebo upravovat, odstraňovat nebo vytvářet nový. Tentokrát to zavřu. Zde, teďka, když si označíte data, tak zde v poli názvu vidíte název tab. A začneme se samotným vzorcem. Takže funkce s vyhledat vyhledá hodnotu, kterou označím v prvním parametru. Hledá to v nějaký tabulce. To máme pojmenovanou, takže už po, po, použijeme slovo tab. Dáme středník a hledáme v nějakým sloupci. V současné době nevíme, o jaký sloupec se jedná. Takže zatím to nevem vyplňovat. Jdeme na čtvrtý parametr a zde vybíráme přibližnou nebo přesnou hodnotu. Vložíme hodnotu 0, protože chceme přesnou hodnotu. Tak. A jediné, co nám v současné době chybí, je třetí parametr, tedy sloupec. Jak už jsem se na začátku zmiňoval, použijeme funkci s vyhledat v kombinaci s funkcí poz Takže píšu poz a tato funkce nám najde pořadové číslo řádku či sloupce, takové, kde se nachází daná hodnota. Takže já říkám, že chci najít slovo prodejna, chci to najít v tomhle řádku zafixuju ho a že chci přesnou schodu. Ukončím závorku. Ještě zdůrazním, že zde jsem si správně zafixoval řádky, zde jsem si správně zafixoval sloupce. Teď, když skopíruju vzorec do všech v žutě označených buněk, tak zde opravdu jsou prodejny tak, jak správně mají být. A zde jsou ceny, včetně DPH, protože vzorec se odkazuje na cenu z DPH. Pokud bych chtěl cenu bez DPH, prostě můžu napsat cena bez DPH a částky se přepíšou. Pokud budu chtít extra vidět DPH, vložím si ho vedle. Vzorec bude fungovat i dál. Pokud se vám video líbilo, dejte prosím like. A děkuji za pozornost. Na